Takže ahoj lidi, like, odběr na tenhle kanál, všechno znáte. Tak já jsem dneska u svého domečku a jdu vám představit můj domeček. Jako. Tak. Takhle vypadá, jo, zatím. Úplně není dostavěné. Má takhle kouře. Budu ukázat. Je to takový roznější. Ale jde to. Tamhle to vypadá jak... Lidi, oni mě vyhodili. To mám takhle svůj staník. Nic jiného. Takže, lidi, jsem tady. Tamhle jsem se koukal, že tamhle něco hoří. Jdem to prozkoumat. Tu něco hoří, dělej, přidej. Tak, já jsem přidal lidi. Ale fakt. Jsem přidal. Je. A skáču. Tak, dobrý, naskočil. Vylidři. Jste v pohodě. Běž tam, dělej. Ne. Au. Jde. Kam tak tím projdeš ještě? Tím projdeš. Aha, tak tím projdeš. Lidi, to já se pohodám. Lidi, to tam nechodí. Lidi, co se stalo? Pojď za mnou. Ej. Já tam ještě nějak zkusím být. Do toho. Lidi, chudák. Dělej, vlez do toho, dělej. Lidi, já asi... Jo, lidi, ale jdu vodu a jdu tady polejt. Já jen to chci ještě ochránit. Lidi, jak tady to už vypadalo, fakt hustě. Lidi, už vám to zachraňuju, nebojte, já vám to už zachraňuju. Tak. Ještě to jako bod. Ale to je zachraňuju. Lidi, už vám to zachraňuju. Bojte. Nebojíš se, Milane? On si to tam Mirek strčí a nic se nestane. Jo, nebojíš se, Milane, on si to tam Mirek strčí a nic se nestane. No, ale řekneš to až potom, kdy on řekne nestrpěj se to tam Mirku. Takže funguje. Super. Tak jdu to nahoru. Nahoru to hlavně vysuší. A pak už to jde celý na ráda. Už to bude. Úplně všechno, takhle. Bude to vypadat takhle. Chlapi, já vám to zadělám.
lidi. Tady jsem to fakt, já jsem to nerozbil jim. Jsem to rozbilo samo, chápeš? Chápete lidi? Jsem to rozbilo samo. Šéf. No lidi, prostě jen ty pomáhám. No úplně nechápu, že to pomáhám, ale pomáhám jim. Promiňte, jo, že jsem teďka s vámi nemluvil, ale to mám telku, víte, že koukám na telku a natáčím. Tak lidi, nebojte, teďka už jsem to zachránil. Zachránil mám život. Ahoj. Šmele. Tak. Kam tak to je láva? To je láva jak svět. Dělej tak, vysluš. Takže, lidi, jdu vzít TNTčko a jdu jen to odpálit. Protože to už je jako fakt k ničemu. Jde radši postavím pěknější barák než tohle. A oni tam umřeli. Se to nemůžu, že jste umřeli, chápete? Prostě jsou nubové. Proč toho neutekli? Chudáci. Tak. Za ně. Je teď kolka meteoro. Meteo. Tak jdu ty zapalit. TNT. Jaký bude i nahoře. Teď budou trosky nějaký. To? Jak to? K první už je skoro pryč. Víc nějaký dola přece. To je bum. Dobrý, už to chytá. Bom. Jo, už to chytá. Bom. No lidi, mně to prostě nejde.
No lidi, mě ten Minecraft teďka nějak prostě blbne. Takže dávejte lajky, odběry a zatím čau. Čau vás. Ať máte pěkného Silvestra. Čau.